Městská rada nedávno uspořádala festival na oslavu otevření nově objeveného jeskynního systému. Lidé se shromáždili, aby si mohli prohlédnout pozůstatky jeskynních maleb a v neposlední řadě i překrásné zářící krystaly, které svou až nadpřirozenou září osvětlovaly temná jeskynní zákoutí. Ale některé věci by měl člověk ponechat v temnotách daleko, daleko od světla. Díky bohu, že jste tady, detektive. Moje dcera Zuzanka byla unesena jakousi mechanickou stvůrou. Šli jsme si prohlédnout nově objevené jeskyně a ta věc vyskočila z té tmy. Popadla mou dcerku a při útěku způsobila sesuv půdy. Detektive, musíte mou dcerku najít. Prosím, přiveďte mi ji zpět. Thank you.
Thank you.